Takže, čeles lidi, já jsem Rybkin a vítám vás u mého dalšího let's play na hru NHL 15 za náš tým HC Energy Calivari. Jak jste si mohli všimnout, tak jsem odehrál, jsem odehrál dva zápasy a to proti BK Mladá Boleslav, kde jsem nestačil a prohrál jsem 5-2. A poté jsem prohrál se Sláví doma 3-2 v prodloužení na samostatné nájezdy. Máme aspoň bod a jsme na 7. místě a dneska se pokusíme vyhrát Třinci. Já jsem chtěl původně hrát jenom se Slávkou, teda s Boleslaví, ale jaksi jsem nechtěně to video smazal. Ale nevadí, máme tady další zápas mezi Třincem. A stejně tam s tou Sláví nebylo na co koukat moc. Byl to takový nehezký hokej, hrozně nepřesností, hodně šancí, který jsem nedal. Ťukal jsem si na čelo, že netrefím pětkrát za svou prázdnou branku, dám 3 tyčky. No nevadí, dneska jsme ale dali šanci Tomáše Závorkovi, tak snad nám to vrátí. Dneska jsme hráli my s pražskou Spartou doma, jako normálně doopravdy v extralize. Dokázali jsme ji porazit 5-3, když jsme vedli 1-0, pak 3-1 prohrávali a dokázali jsme otočit. Tak teďkon hrajeme ale ve Třinci, který je teďkon v extraligové tabulce na prvním místě. Tak uvidíme, my už jsme na 10. a tady jsme na 7. Tak uvidíme, co se nám podaří vymyslet dneska. Zápas už nám začal a klesla u puku a hned se bude vylučovat. Vence z Kuhraví dostává 2 minuty za podražení, tak toto začíná. Pšurný vyhrává, Sičák našel Pšurnýho, ale nepřesně. Adamský blokuje přihrávku a bude to zakázané uvolnění. Ano, je to tak. Radim Hruška. Navhazování neúspěšný. Doufám, že teď musíme prostě vyhrát, musíme mít nějaké body, protože ta tabulka je opravdu nabitá. Takže doufejme, že se nám povede Třinec porazit. A hned tady šance, výborně Tomáš Závorka podržel a má první zákrok. Klesla! Závorka! Sičák! Nicméně, Jakub Stradlic si dal dneska gola proti Spartě, tak doufáme, že budeme mít štěstí i tady za něj. Pozor na Radima Byčánka, který krásně, zatím dobrý. Galvas v offsideu, Radek Duda na vhazování. Nevyhrál. Šmach spěchá za kotoučem, Redlis už je na ledě teďkon. Střela. Šmach, výborně, David Hruška. Ten je mimochodem docela na dobrém místě v tabulce střelců, ten je myslím 5. má taky 5 branek. Výborně, Radim Hruška ještě do toho ťukl, David Hruška. Jakub Sredlis. Nic. Radim Hruška, teďkon Karlovarští dobrý tlak. Duda. Nedostal se ke kotouči. Radlis musí ubránit. David Hruška, výborně, nebo to byl Radim, teď jsem si jistý. David to byl, dobrý, už jsem si jistý. Pozor! Tomáš Závorka chytá tuto nebezpečnou akci. David Hruška. Co to bylo, Venco. Škoda, že ta přilávka neprošla až k Radomíru Hejzrovi, který by tam měl možná lehkou práci. Pšurný. Tyjo, Pšurný. Sičák. Opět ten ocelářský útočník u kotouče. Sičák, Pšurný. Už je v útočném pásmu. Neprocpal přihrávku na Radomíra Hejzera, myslím. Sičák se dokázal rychle vrátit a posílá to na Dudu. Duda na Pšurného, ale nepřesně. A u kotouče opět třineckští oceláři. Tak tohle jsem udělal dobrou blbost. Výborně Tomáš Závorka, výborně, hodně moc krásný zákrok. Jejde mrt. Juri Štál se tady na hřišti už. Pozor!
Tak je Caps Red List teď podcenil situaci, ale vybojoval Kotouč a zakládá to na toho, na Fleka. Flek a Hamrlík a bude se vylučovat. Za foul na brankáře dostává jeden z karlovarských dvouminutový trest. O, Vence Skuravý tady, nebo Byčánek to byl, to tady teď trošku nepořešil chytře. Ou! A tu využitá přesilovka třineckých ocelářů, gol dává Lastislav nebo jak se jmenuje Galvas, nebo Lukáš Galvas možná, co? Poděl. A Karlovy Vary prohrávají s oceláři 1-0, což není vůbec dobré. O, kurva, braňte. Ou, tak ty tam byla teč. A je tu druhý gol těsně za sebou. A Třinec odskakuje na dvoubrankový náskok. Gol dává nějaký Plihal, nebo co to je. A Karlovy Vary jsou trošku rozložení. David Hruška ještě ty 3 vteřiny, ještě něco vymyslí. Jenom střela z dálky. Já se napiju, lidi, a vy si zatím můžete přijít upomínky trenérů. Jen si to přečtěte. Tak je čas se do toho přijít, do útoku přichází z bezné obrany. A hrajte důrazně u mantinu a u nich pokračujte v napadání. No, střely na branku, pouze 3 střely jsme jim vyprodukovali na branku ocelářů. To je hodně slabé. To je hodně slabé, abych řekl, že to hrajeme vážně akvary. A nicméně tady byla pěkná šance. Jo, není to gol. A vhazování, protože Hamrlík je bez masky. Oh shit, scheiße, kvajnze, fucking bajze. Dobře. Tam nebude první. Oh shitik, shitik ujíždí tady. Výborně. Oh, Ježkovi v oči, tak teď jsme měli štěstí. Fuj, hnus tady byl. Ještě že takhle. Hele, nedáš, dostaneš. Ejzr. Gavas. Shit. Jinak ještě já můžu říct, kdo dával góly v minulém zápase proti Slávy. Góly dával Vence Skuhravý a Radek Duda. Tak doufejme, že i dnes, a taky jsme prohrávali 2-0 proti Slávy, já jsem dokázal otočit, tak doufejme, že i teď konto tak přinejmenším bude. Pěkná šance teď konto, tyhle sičák, nemusel vyjíždět z pásma. Tak teď to bylo pěkně šikovné. Jak tam nechal jenom kousek té brusle. A je to gól. Vladimír Sičák jako dneska proti Spartě z dálky dává gól. Tam myslím vyrovnával na 3-3 a tady snižuje na 2-1. Tak pojďte, kluci. Slyšíme, jak karlovarský hloubek fanoušku, který jsem přijel do Třince podpořit, skanduje vyrovnat. Štál k tomu nebyl vůbec daleko teďkon. Jsme vhazování v útočném pásmu. Co tady ten chce, mu ujedu takhle. Brr, ty vole. Heisleden. A jsme opět v zápase, hrajeme už o body. Sičák! Ten mě přichutí, ten dal jeden gol a chce dát další. A zase něco chce. Pojď ne, pojď si dát souboj, buzíčku. Kleslo. Hruška na vazování, úspěšný a Sičák opět se opíral do kotouče. Bum tarata. Galvas. Ten je rozehrál Tomáš Závorka úplně chytře, ale nevadí. U kotouče Vence Skuhravý. Byčánek kontroluje situaci. Ou, ale pozor, tady chyba. S vládí Sičáka. Hruška. Na Hrušku. Škoda. Co tam chybělo k tomu, aby jsme mu čukli do kotouče? Hruška zneškodnil přihrávku a sám posílá Davida Hrušku. Tato kombinace zatím docela funguje.
David Hruška. Ale byl zastavený, ještě Pšurný se snažil vybojovat a zastavil chvíli přihrávku. Je tady výborná práce. Musíme se dát pozor! Tomáš Závorka, výborně. Pozor, ježišmarja, to je rakovina. Po druhé třetině vedeme, teda prohráváme v třinecké Werk aréně zatím 2-1. Střel na branku jsou 8-12 pro třinecké oceláře, ale kdo z toho vyvázne vítězně, to se ještě neví, ještě zápas neskončil, tak doufejme, že mi Byčánek se teďkon pěkně dostává do pásma. A Hamarlík zalehl kotouč. Ježiš, Maria Venzel tam mám praštil Pogebulo. Pogebulo jako petardos. Hejzer na vhazování úspěšně neúspěšl. Neúspěch. Jujda. Po mantinelu na Romana Pšurného, který by mohl dneska dát taky gól. Nebo kdokoliv, hlavně vyrovnejme. Potřebujeme body jako sůl, mouku. Tak já nevím, nedává to moc smysl, pozor! Dobře, Byčánek. Ještě, že jsme se tam, ještě teda, že se tam ten Radim Byčánek tak krásně položil do střely. Hejzer! Co chybělo? Co? Víte co? Štěstíčko chybělo. Kdyby do toho vložili srdíčko, tak musí vyhrát. A Tomáš Závorka kryje tuhle situaci od mantinelu. Jsme skoro v polovině třetí třetiny a stále prohráváme se třineckými oceláři. 2-1, pozor, tady střela z dálky. Šmach musel zablokovat a je to gól. Je tu gól, asi konec nadějí. Gól dává zase ten Plihal, už jeho druhý nebo třetí, to nevím. A Karlovy Vary už prohrávají opět o dvě branky. Už opět, ano. Vence Skuravý tady táhne svoji akci po mantinelu. Tady ještě Vence také za brankou, to nemohl počítat snad s úspěchem. Ale Vence to zkouší, Vence se snaží. Tyhle, to byla škoda opět. Slyšíme, jak tam varští fanoušci se snaží pozbuzovat tým, kterému fandí. Pozor. Šmach. Vence Skuhravý. Vence Skuhravý! Je to gól! Vence Skuhravý vrací naději a vrací Karlovy Vary do zápasu. Na tento gól se podíváme, ten byl moc hezký. Vence Skuhravý dává svůj pátý gól, podívejte se, jak to tam prostě... Krásný gól, Vence Skuhravýho v obřevno. Tak to má vypadat, Vence Skuhravý snižuje na 3-2. A Karlovy Vary jsou na dostřel. Jsme na dostřel. Jsme opravdu na dostřel. Ale pozor, tady dnes opět se snaží dát branku. Radomír Hejzer. Karlovy Vary se budou snažit vyrovnat, jsou docela teďko nabušený. Není to gól, Pšurný se tam dostával do velké šance. Tak to je škoda teďkon. Duda, Pšurný mu to krásně vypíchnul. Duda! Hejzer! A opět nic. Hamrlík rozehrává poslední 3 minutky. Byčánek tam bude první, ale nedokázal vybojovat kotouč. Kotouč ve středním pásmu. Škoda. Pilar, ten je dneska při chuti a díky němu Třinec taky vede. Radek Duda! Radek Duda! Je to gól! 3-3! Radek Duda dokázal vyrovnát a Karlovy Vary oceláři Třinec 3-3, tak to je fajnový. A uvidíme, co z toho ještě vymyslí Karlovarská energie a nesmí udělat chybu do obrany. To by mohlo Karlovarské opět mrzet, opět hrají na body, tak neudělat hlavně chybu. David Hruška, poslední půl minuta, to co vymyslí David Hruška, udělal to mazácky, Hruška! Hruška tam, s Radimem Hruškou měl teďkon dobrou šanci. Byčánek, ale bohužel. Irgl.
nahazuje na Byčánka. A teď vteřin, Pšurný. Ten taky umí dobře pomíchat s kotoučem. Pro to útočné pásmo? Ano, ještě Karlovy Vary budou na 11 vteřin v útočném pásmu. Uvidíme, jestli jim podaří vyhrát buly a něco vymyslet. To jsem zvědavý. A kdybychom tež kon vyhráli, teda to udrželi, tak už by to bylo třetí prodloužení, co máme. Jako, co nahrávám. Tam to sice proti Slávě nevyšlo, ale nahrával jsem ho, nechně jsem ho smazal, já genius. Takže to nevadí. Šmach! Tyjo, proč nemohl trefit bránu? Vence se skoraví, bohužel. Máme proti třineckým ocelářům bod, což je docela dobré, ale není to nejlepší. Střel na branku, to jsme trochu dohnali a opět se bude prodlužovat. Mě už to prodloužení docela sere. Už jsem na to alergický, kdy se nám podaří brát normálně body, plný počet bodů, což jsou 3. Tak, o, David Hruška, offside. A podívejte se, tady se trošičku přiostřuje na ledě, ne. Tak ne, no. Mohu bych zapnout bitky, co aby byla nějaká show taky. Tak jo, hned je zapnem po zápase, když si na to opět vzpomenu. Vence skuhraví. Vence skuhraví se snaží něco vymyslet. Wow, tak to byla pěkná přihrávka, škoda, že nevyšla. No tak. Výborně. Vence skuhraví, ještě vypíchl kotouč. Tady se rozehrává na Davida Hrušku. Uvidíme, co myslí David Hruška. Na Byčánka. Byčánek. David Hruška. Skuhraví! Byl kousek opět. Měl na hokejce svůj druhý gol dneska. A určitě si ho chce dát. Dá ho. Au, tam byla teč Radima Hrušky. Co bylo velice hezké. Kde kotouč? Není v brance. To teď už víme. Musel jsem se podrbat, snad z toho nekvůli tomu nedoštanu góla. Ufuj to. Radomír Hejzer na vhazování. Neúspěšné. A snaží se dotírat na třinecké obránce. Galvas to tam zaváží do rohu. Výborný střet. No. Běží nám poslední minutka prodloužení. Výborně, oba. Tyčka zazvonila. A furt máme šanci na 2 body. Tady krásná přihrávka na Radka Dudu. Duda nedal. Duda tento únik nedokázal proměnit, nedá se nic dělat. Výborně. Poslední půl minutka prodloužení. Výborně. David Hruška, nebo Radim, tady je David Hruška. 10 vteřin. Ty vole, ten mi to chce vyto. Ty vole, on nedokázal to trefit. To je tak na střelu. A která stejně nepřišla. Budeme se opět koukat na samostatné nájezdy, no to už není normální. David Hruška nedává. Volil střelu. Od nich pade Adamský, ten je šikovný na nájezdy, ale ne, na závorku si nepřišel. Výborně. Výborně závorka. Vence skuhraví, dneska už jeden gol dá, tak uvidíme. A bohužel. Gol to sice byl, ale až na dorážce. Galvas, snad ne. Galvas prostřelil střelou mezi nohy. Tak bohužel, Pšurný, co myslí? Také nedává. To nevidím dobře, to vidím na prohru lidi. Jestli tady Polanský dá, tak jsme v prčicích. Ano, Polanský dává. Sičák musí dát, oba Karlováčti musí dát. A nedává. Třinec vyhrává. Ty vole, mě mrdá, mě se zblázním. Hvězdy utkání. Vladimír Sičák gól má, no.
plus minus 3, byl na ledě, asi jsme dali všechny 3 góly, nebo já nevím. Budíš? A my prohráváme se Třincem a čeká nás brněnská kometa. Kometa, lidi. A my jsme kolikátý v tabulce, ukáž, jak to vypadá. V tabulce jsme na 9. místě už, tak to je propad jako prase. Boleslav je na prvním. Kometa je na 13. a jestli nás dokáže porazit, tak nás může klidněji přeskočit. Takže nejsme úplně v dobré situaci, musíme brněnskou kometu položit, teda položit. Vence Skoravý už na 7. místě v gólech a v bodech je na 6. místě z 10 body, to je fajn. Já si tady dám ještě nastavení. Já nevidím nastavení, lidi. Jo, upravit asi ne. Jo, nastavení. Nastavení hry. Tady si chceme hlasitost, to nechceme. Ty vole, kde to je? Tady pravidla. Bitka. Bitky si zapneme. Offsidy, no. Necháme to, můžeme hrát normálně i 20 minut, jo, takhle jako. Prostě 14, 10, blablabla, 20. No a my budeme hrát na 4 minuty, to je takový fajn. Uložit vaše nastavení. Takhle. Sem. Kurva, takhle. V pořádku. To jsme si uložili. Co je? Dobrý. Já zase zápas proti brněnské kometě odehraju za kamerou. Nemá úplně nejlepší bilanci, tu odehraju teda za kamerou doma. A vy se můžete těšit na zápas proti Zlínu, který možná už jde zítra, to ještě nevím. Potom už nás čeká jenom Pardubice, Liberec a Olomouc. A potom máme za sebou už první čtvrtinu. Tak uvidíme, jak to všechno Bůh ví dopadne. Já se na vás opět budu těšit na extraligovou sezónu za HC Energy Karlovy Vary a můžete se těšit i na další zápas. Já se na vás taky budu těšit, mějte se hezky, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, komentář a čau.